Libovolně sestavené dvojice se utkaly v dalším ročníku turnaje, který má v Aši mnohaletou tradici. Vše začalo v pátek 29. srpna 2014 a o bližší informace jsme požádali Jiřího Plavce, předsedu oddílu Kuželek TJ Iskra Aš. Pan Josef Ivek byl nestorem, jedním ze zakladatelů oddílu Kuželek v 50. letech zde v Aši. Jo, až dokud mu jeho zdraví sloužilo, byl aktivním hráčem, pak byl vždy pomocníkem, poradil, pomáhal, co mu síly stačily. Jo, a když poté bohužel přišla doba, kdy už musel od nás odejít, na jeho počest jsme založili tento turnaj. Bude tento turnaj pokračovat i v příštích letech? V každém případě. Jako předseda Kuželek, jak vnímáte budoucnost kuželkářů v Aši? No, budoucnost kuželkářů v Aši stojí a padá s novou kuželnou. Jo, jelikož tyto prostory začínají být nevyhovující, jo, pro vyšší soutěže tento prostor je absolutně nevyhovující. Jo. Máte dostatek mládeže? Bohužel ne. Čím si to vysvětlujete? V současné době by se sem mládežnické oddíly nevešly, jo, protože opravdu kuželna je malá a provozně je vytížená vlastně na maximální míru. Aští kuželkáři věří v budoucnost kuželkářského sportu, kterou by mohlo podpořit vybudování nové kuželny.